chutě. Oni se lajmo sin.
Taky můžu prosím malou kofolu. Čekáš dlouho ve špitále? Bylo tam hodně lidí? Hodinu jenom jsem tam byl. Zabráno, Mary. To jsi stačený a zůstaňte tam, hej! Thank you.
to hned, dobře? A kolik na vás? Dobrá. Ale to je to, co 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 je to
Thank you.
Co to vyhne tady? A jestli prší v Nechanicích, tak se tady vyhne. V 69. minutě srovnává na 2-2 hráč s číslem 3 Beneš Matěj. A probíhá střídání hostů, ze hřiště odchází hráč s číslem 16 Ciskala Lukáš a na hřiště nastupuje hráč číslem 2 Koutník Lukáš. Nepřijde, Květo, nepřijde. Tady na motoru nepřijde. Dneska ne. Ty mám to vyhrát.
A tak jsou to naopak. Máte se ještě nejednoho, prosím. Ale on to umí. Tak jedno, ale dobře. Pojď, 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 p
Už to zrušili, když se dalo. Bylo takové sestření. Thank you.
Bylo na svící, no. Veselý Štěpán. Střídání domácího týmu ze hřiště odchází hráč číslem 3 Beneš Matěj. Na hřiště nastupuje hráč číslem 17 Mil Martin. Yeah.
Přijímání hostů ze hřiště dochází hráč číslo 14, Kučera Tomáš, na hřiště nastupuje hráč číslo 5, Koupník Nikolas. Pojď ještě!
Drž to v rázu.